Potřebuji hrát za paladina. Tak, teďko hrajeme nejlepší. Takže Oracle ne. Teda si Illuminator bude nejlepší, protože paladinský přece jenom má nějaký secrety, které nejsou špatný. Takže si ho tam nechám. A beru Illuminátora. A je Demolisher. Tady je to mezi Loothoarderem a Geomancerem. Si vezmu Loothoarder, ten je dobrý vždycky, Geomancer jenom s nějakým Consecrationem a jedním kladivem. Beru Loothoarder. Tohle je dobrý, s tím jsem ještě nikdy nehrál. To si vezmu. Knight. Ha. To je zajímavý. Tady si asi vezmu Ogre Bruta. Tohle to není žádná sláva. Asi si vezmu Argent Skyra. Murloc Knight je úplně jasný. S tím jsem podle mě taky ještě nikdy nehrál. No, tady si vezmu Shattered Sun. Cože? DX Racer SVK. Taky zdravím. Competitive Spirit dobrý, Armored Warhorse. Competitive Spirit je P dobrý. Start, give your minion plus 1/+1. Můžete mi někdo říct, jestli se tohleto aktivuje, pokud nemám žádný minion na stole? Ale nepravděpodobně, že by žádný neměl. Při nejhorším to bude dej cílový minioně +1/+1. A tohle to není zase tak dobrý. A navíc to má synergii s tady Illuminátorem. No. Tohle není žádná sláva. Já bych tady tíhnul k Ironbeak Owlovi. Tenhle ten teoreticky může mít synergie, pokud získám nějakou zbraň, ale není zas tak dobrý, ani když ji mám. A Archmage zase pořád nechci. Beru sou. Chtěl bych to něco dražšího taky. Tohle je dobrý, tohle je dobrý, beru tohle. Hele. Beru Light Justice. Ship's Cannon, nemám náhodou nějakého piráta. Nemám, no. Kdybych náhodou měl piráta, mohl bych o tom uvažovat. Light Justice je přijatelně slušný. A je to Trog. Tady to je Kraken. To nechci, to nechci, to chci. Já si vezmu Kvaldira. Jo, už začíná být dobrý. Tak. A tady je to podle mě mezi kladivem a toho Striderem, s tím, že asi kladivo je lepší. Jak jsem na tom u čtyřmanových věcí? Čtyřmanových věcí mám slušný. A předtím trojky jsou taky slušný, nebo je nepotřebuju, řekl bych, dost zranitelnou 4 drop, takže si vezmu kladivo. Haha, prčistý, to není zase dobrý. Takže Purifier není úplně špatný, já se podívám, jestli mám nějakýho aktivátora pro Nerubian Ega. Mám Competitive Spirit. Mám Seal of Champions. Mám Shattered Sun, ale člověče. Já mám slušný množství aktivátorů. Beru vajíčko. Tak, nemys kliknout. Tohle je rekombobulátor. To nechci. Sun Fury je dobrý. Demolisher je taky dobrý. A teď jde o to. Jestli chci spíš Sun Fury. Jo, já chci Sun Fury Protektora. Já už jednoho mám, že jo? Kde to je? Nemám ho. To je totiž další aktivátor vajíčka. Já nemám už. Já nemám žádnýho, takže ho beru. Jsem na tom s drakama. Nula. To vypadá. No, takže já si tady vezmu asi Hungry Dragona. Protože já ho mám celkem rád. Přestože lidi říkají, že není tak dobrý. Tahle ta karta mě minule strašně překvapila, když jsem hrál tu arénu, kde jsem získal 10 výher. Že to dává neustále +2 útok. No a navíc je to další aktivátor vajíčka. Super, vůbec není o čem přemýšlet. Tak, další Seal of Champions, myslím si, že jo. Zase aktivátor vajíčka. Teďko už mám úplně hyperaktivovaný vajíčko. Tady Frost Elementál je dobrý. Tak jsem na tom 25 karet, jo.
Kvalder je určitě dobrý. Já se podívám u těch horních částí. Jeden kvalder. Tam to mám dobrý. No. Já s náru nepotřebuji flash eating gula, jak jsem na tom tady v těch nižších místech. Tady mám early game fakt dost. Beru dalšího kvaldera. Tohle je super pecka. Tohle taky není špatný, ale shield mini bot je asi úplně ultimátní. Tohle mě překvapilo, že to je celkem dobrá karta. Já jakožto spíš agresivní si vezmu tady asi Frost Wolfa, protože mám celkem dost prťavých věcí, neboli v pátém kole je možný, že nějaký budu mít na stole, ještě navíc Hero Powerem. Rifleman asi nic moc, já si vezmu Frost Wolfa. To je dobrý, další Kvaldir. Jo, tohle to prostě za 3 many, to je výborný. Škoda, tyjo. Kéž bych ještě získal jako poslední kartu, komu se to jmenuje, taková ta zbraň plus 3-1-1. Ježišmarja, se nespoň jak se to jmenuje. Aldor je jasný. No to byla poslední karta už. Neboli, já tady aktivuji arenský balík. Už je tam správně, řekl bych, že asi jo, takže pink. Je to správný balík? To mám dvakrát, to souhlasí. Dobrý, tak se to můžeme pustit. Já bych řekl, že tenhle balík je slušný. Myslím si, pro mě je takovej úspěch, když mám 4 výhry. To se cítím, že jsem jako splnil to, co jsem chtěl. Pokud mám méně než 4 výhry, tak je, jako pokud mám 3, no, tak je to ještě slušný, jako tak to jde. Pokud mám méně než 3, tak je to ostuda. Pokud mám 6 a víc, tak to je dobrý. No, když se podíváme, co jsem si nalízal z balíku, tak zjišťujeme, že jsem si nalízal spíš tu dražší část, neboli já ten balík mám fakt hodně rychlý. Jsem ani nečekal, že to je až takhle rychlý. Takže co, já budu chtít v druhém kole udělat Silverhanda, v třetím kole tohle. To znamená, že nebudu chtít tohle. Nebo to asi taky klidně můžu nechat. Seal Champion tohle to nebudu chtít. A uvidíme, co mi, jestli mi nepřijde Shielded Minibot, je super. Nebo zahraju Shielded Minibota v druhém kole. Dokonce ho můžu zahrát v prvním kole. A v druhém kole můžu zahrát tohle. Nebo prostě v následujícím kole můžu zahrát tohle a budu mít 3-3 s Divine Shield. Samozřejmě může jít Shadow World. Není Death. Pain, Shadowed Pain, myslím, se to jmenuje, to může zabít. Na což já udělám 1-1, v dalším kole z ní bude 2-1, nebo 2-2. To jde. To jde taky. Až tam budu mít trošku víc věcí, prdnu Competitive Spirit a bude. Takže už to udělám teďko. Otázka, co? Můžu dělat tohle, s tím, že z tohle bude 3-3 potom. Nebo můžu dělat tohle, s tím, že tam budu mít jen 2-2. Ale zase 2-4, já udělám tohle. Teďko jsem na tom dost dobře. Já jsem mu zabil jednu z nejlepších karet, co v prístově je. A sám mám 3-3 a 3-2. On to neudělal špatně. Hele, já mu můžu zabít tím s tím. Dám plus 2 útok jemu. A ještě si můžu udělat tohle prevíta a v příštím kole můžu dát tohle a tohle. Teďko jsem na tom fakt dobře. Je takhle, já bych mohl přejmenovat Hearthstone Arena Paladin. Aktualizován. Ježišmarja, mám Seal of Champions, to je taková pecka. Seal of Champion, ježiš, jo.
Rád, Seal of Champions na... Na něj tě mu zabiju. Ale potom už nebudu mít many na tohle, takže bych musel oba dva měnit za něj. Jaká je alternativa? Alternativa je... No, tak to asi musím udělat. Ještě jiná varianta. Počkat, já to můžu dát tomuhle. Zabiju ho. Teď komu dám tohle. Fakt doufám, že nedostane zbraň. No přinejhorším dostane zbraň. Zabije mi ho a tohle to vymění, tak to taky není úplně nejhorší výsledek. Já jsem strašně náchylný na Consecration, což jsem prakticky vždycky. V pohodě. Hardplay. To je mi celkem na nic teďka. To je mi taky celkem na nic. Já mu asi musím zabít, jo, takhle dvěma. Já tam dám hromadu malých věcí. Takhle, takhle. Takhle. Je, já jsem nezahrál tohle. Ups. Ale ať se zautočí on sám. V přístavě. MST Homas CZ. MS Tomas CZ. Dobře. Plus vyhýlovat. Já teďko můžu... Hele. Za 4, jo. Já mu můžu freeznout. To udělám. Já mu freeznu. A zahraju tohle. A tohle vyměním za jeho. A za jeho. Protože ten je méně cenější než tenhle, ten, který se může buffnout těmhle. Jsme teďka tam nejsem úplně dobře. Potřeba bych Murloc Knighta nebo nějaké takovéhle velké věci, nebo Norsí Krakena. Ako vidíš, jaké karty se ti minuly. Tohle to se jmenuje Hearthstone Deck Tracker. Když se vygooglíte, hele, a toho Krakena jsem lízl. Když se vygooglíte Hearthstone Deck Tracker, tak tohle najdete. Ježiš, ale já to ještě nemám many. Jak to je takhle velký? If you have a minion with spell damage, gain plus... Ježišmarja. Tohle zabiju. Tohle nezabiju, to nechám. To zjistíme, co se stane. Zdravím všechny diváky. Jo, takhle. Já to dokonce shodou okolností nahrávám, tak to budu zdát na YouTube, to je dobrý. Your mother was a murloc. Merd. Takže. Tohle se střelím. Hmm.
To zabiju. Na ty dva se vykašlu. Jo, počkej, já se vlastně chci ochránit Krakena, co? Sakra. Takže co? Jediná věc, kterou mi toho Krakena bude schopný zabít, je True Silver Champion. Případně nějaká legenda a takovýhle podobné věci. V pohodě. To je blbý. Opla. Aldor Peacekeeper. Takže. No, tak asi. To musím zabít. Se dá nic dělat. Tohle toho musím zmenšit. Dosáhnu něčeho, že zautočím na něj, nedosáhnu. Dosáhnu něčeho, že zautočím na něj, nedosáhnu. Tak 4-3 do Krakena čekám, 1-4 do něj čekám. Doufám, že mu nepřišlo nic, nic dobrýho. A to je v pytli. To zahrál fakt blbě. Prčic. Co on teďko? On buď zabije ho, nebo pojde do mě. Do prčic! Jo, takhle, jeho mi může zabít a tím... to je pravda. On mi ho pingne, vyhýluje si ho, lízne si kartu. No, to je dobrý. Teďko obě dvě tyhle ty karty za něj traduju. Předpokládám, že ho tradne za něj. Případně je varianta, že takhle zabije a vyhýluje si ho. Ty blá, no, zabije tohle a je to v pytli, že? Já teďko potřebuji něco, co dá dva damage. Fuuuuch. Tak, mám tam něco, co dělá takovýhle věci, Nerubian Egg, ne. Rekombobulátor je schopný mi něco udělat. Seal of Champions mám ještě jeden. Ten by mi to mohl vyhrát. Ty bláb, ty klíže takhle. Murloc Knight by mi to teoreticky mohl vyhrát. Kvaldir Raider mi to teďko už není schopný vyhrát. A Hammer of Wrath je schopný něco udělat. To udělal tak hrozně blbě zase. To udělal tak hrozně blbě. Nebo neměl žádný důvod si ho zabíjet. On mohl jít do mě. A já bych mu to rozsekal úplně stejným způsobem. Takže co? Já si... Tohle to je výhodný. Co si líznu? Rekombobulátor. To není výhodný. To fakt není výhodný. Do prčic. Takže dále. Potřebuji líznout kartu. Light Justice. To asi jde. A nemá smysl nic rekombobulovat. Jak by to dopadlo? No, ty, on si ho ještě healuje. Murloc Knight mi to může vyhrát, Kvaldi Raider mi to v tuhle chvíli už může vyhrát.
Lechy, je to fakt špatný tohle. Teďko už se nedokážu představit, že bych to vyhrál. Jako, ten protivník hraje fakt nic moc. Ale obávám se, že to na mě stačí. Počkat. 6 plus tohle, to je 15, takže bych byl mrtvý. Takže jediná moje šance je si rekombobulovat tohle a dostat tonta, jo. Okay. Počkat, ještě. Ten člověk hraje fakt špatně. Je teoreticky možný, že nebude útočit do mě. To je teoreticky možný. Tyjo, mind control takovým způsobem mě vypek. A potom on top decknul Krakena a to je Boulder Fista. No. Přišlo dobře. Ha, jsem nečekal. Jsem si říkal, že se na to dobře. Uther versus Uther. Uther versus Uther. Justice demands retribution. Žádná pecka, co? Já tam fakt hodně věcí levnějších, já si to prostě vyměním, protože tyhle ty karty se mi úplně nelíbí. No věda. To jsou taky jedny z nejhorších karet. Sova se musí hrát na něco vylepšeného, rekombobulátor se musí hrát na něco velkého a tenhle se musí hrát na něco, co má velkou sílu. Takže, co bych mohl dostat dobrýho? Ludhordra, případně Nerubianek. Kvalder. Hrál hůř, jak jsem říkal, to ano. On udělal několik chyb, ale na mě to bohužel stačilo. Heleme se, tak já můžu začít tempovat. To je jenom pro Twitch, Deck Tracker, je to povolené, někde píšu, že to je zakázaný. Není to zakázaný. Nevím teď, kdo z Blizzardu vyvíjí Hearthstone, ale někdo říkal, že všecko, co je možné udělat s tuškou a papírem, což psaní si, co má člověk v balíku a co už si líznul, což je tohleto, to je možný, neboli i tohleto je povolený. Tak, co já udělám? Já ho asi zabiju. Protože já nechci teďko dělat Murloc Knighta, protože mi ho nějak zabil. Neboli já udělám tohle, potom ho rekombobuluju a udělám si tohleto. Jočka, já jsem zapomněl na něj, sakra, jsem mohl zahrát tohle. Takže jsem se vyhýloval o jedna, no, to jde. Neboli tohle není zakázaný, a jestli je to jenom pro Twitch, tohle to je prostě program, který se vám zobrazuje v počítači a potom si můžete nebo nemusíte nastavit, že se to bude, já to mám v OBSu, tak v OBSu si to můžete nastavit, že se to snímá taky nebo ne. Jenom je to takhle pozitivní, že pro diváky, že ty vidějí, co máte v tom balíku, co jste si lízli, co si ještě můžete líznout. A musím teda říct, že mě to taky strašně pomáhá, protože já si normálně nepamatuju, co jsem nadraftoval v aréně. Zatímco takhle si řeknu, aha, můžu ještě líznout tohleto. Takže třeba nekoncídnu, přestože si říkám, že jsem na tom strašně blbě, protože vidím, že mám nějaký out. Takže určitě bych řekl, že to dost pomáhá. Taky když protivník zahraje nějaký secret, tak. To jsem teda nenastavil, aby se snímalo na stream, ale taky se mi tady takhle objeví tabulka, kde jsou všechny secrety té rasy. Neboli třeba na žádný secret nezapomenu. A vypadá to, že už to vzal. Takže co, teďka zahraju Kvaldera, v příštím kole zahraju Murloc Knighta a inspiruju oba dva. Doufejme, že tady protivník ještě bude, abych si měl. Počkej, vlastně to nebude potřeba. Jo, bude to potřeba. Protože pokud zahraju Murloc Knighta a zahraju tenhle ten Hero Power, tak se mi vytvoří jedna jednička a už nebude kam, aby vešel ten Murloc. Neboli teďko já nebudu hrát Murloc Knighta.
Jako já si pěkně zahraju tohle a tohle. Hungry Crab. Kdyby se náhodou protivník vrátil, tak ať nemá nic na sto. Já to jsem... Ne, neměl jsem lethal. A to je dobrý. Tak tohle jsem vyhrál, protivník nebyl u počítače. Možná, že odešel od počítače, no. On si asi řekl, to je blbost, zavřel nějaký ten počítač nebo tablet nebo na čem to hraje. Vlastně pak chová takhle. Tak. Řekl bych, že tohle to odpovídalo síle mýho balíku. Když tak budu rád, pokud mě ještě nefollowujete na Twitchi, tak když mě budete followovat. Teďko občas streamu. Tak abych tím nemusel obtěžovat na facebookových stránkách a na YouTubeovém kanálu. Tak prostě pokud o to budete mít zájem, tak můžete dát jednak follow a jednak tam je ještě možný přepnout, když tam zvláště nějakou šipičku, tak ještě, že se vám může nebo nemusí posílat e-mail, že jsem online. Tohle nechci. Ale to zase nejsou dobrý karty. Rekombobulátor proti přístavit teoreticky může být dobrý, já si ho nechám. Teoreticky je tohle. Já si nechám rekombobulátora, protože tohle to úplně totálně counteruje. Jo, počkej, já to jenom friendly minion, aha. Tak to nechci. Chci, co bych nechtěl. OK. A jsem si možná i tu sovu mohl nechat, protože můžu něco silencenout a pomocí můžu rekombobulovat. Hej, to je dobrý. Druhý kolo Nerubian. Třetí kolo Shetterchan. Vypínám mikrofon, někdo mi volá. Vypadá to, že tohle zase moc nevyhraju, co? Co to se přá jenom? Takže toho musím zabít takhle. A to je tak všecko, co mám. To vypadá hodně blbě, tyjo. Jednak jsem se na to moc nesoustředil, když jsem telefonoval. A taky to není nic moc prostě. Ale mu to chodí fakt dobře. 5-8, jako co s tím mám udělat? Mám 0 šancí. V příštím kole dobře, tak v příštím kole můžu dělat, no ale navíc. Proč mi to ani nebouchne to vajíčko? Já bych mohl udělat... Předpokládám, že tohle zase takhle vymění. Já totiž potřebuji tohle zabít jako poslední kreaturu na stole. Já takhle. Až se ho vyhýluje zpátky. To je pár fakt blbě, jo. Je. 40, jako to jsou věci, které já vůbec nic neudělám. Z tohohle to asi můžu dát 6-6. To není špatný. Nicméně tenhle ten se vyhýluje na nějakou 5-8. 5-8, no. Když to tam bouchnu, tak to bude 5-7. To stejně umře. Jaká je varianta jiná? Můžu dát plus 1 plus tohleto a zabít mu ho. A nezahraju nic dalšího. To je hrozný. Ale jo, já to asi musím udělat. Teda. Protože všechno ostatní je špatný. A ta 4-7, to fakt nevím, co s tím pak udělá. Jo takhle, a ono je to teďko 7-1 navždy.
OK, počkej, aspoň zjistím, on mi ho zabije téměř jistě něčím, asi tímhle s tím. A schválně, aspoň zjistím, jestli se tohle aktivuje, i když nebudu mít kreaturu na stole, nebo ne. Furt chytáš ty prísty. A tohle to je, podle mě tohle tam měl dvakrát, ne? A tohle je dost špatná karta do prísta. Tohle to je super prístovská karta. 47 je taky OK prístovská karta. 47 za 5 mana, to je OK prístovská karta. Tak, tak, a... 50, OK. Tohle vypnout naopak, tak, 40. Ještě tohle. Můžu hrát tohle a tohle. Čímž se mi vyhýlou 4 životy. On velmi... Pokud nic nemá na stole, tak by měl udělat ping a těma s těma dvěma do něj. Tím musí se umře tohle, ale nic ostatního mu neumře. Co to může být? Velen's Chosen? Co? To měl jít oběma dvěma do něj a tím s tím do něj. Pokud tam nemáš nějaký bonus do... Jo, on bude mít plus 2 na obranu. Jo, ten má fakt dobrý balík. Tohle to úplně nezahrál správně. On mohl tou 5-5kou do toho napravo toho menšího a tímhle s těma dvěma do toho doleva a všechno by mu přežil. Nulová šance. V příštím kole, pokud mi přežije, což je extrémně nepravděpodobný. 4, 5, 6, 7, no, to je strašně nepravděpodobný. Pokud náhodou by přežil, tak se můžu transformovat do něčeho za 9 man. Což budu, oh. Ten má ukrutně dobrý balík. To je fakt chudák, že je 1-1. Se ho vyhýluje, dá mi to za 11. Já mimochodem jsem zjistil, že tohle to se neaktivuje. Takže, to musí dát něco a potřebuji taunt. Je dost blbý. Taunt by byl, co udělá, on si ho tohle to vyhýluje, zabije mi ho a potom mi to půjde za 2, 3, za 11, to bych ještě přežil. No jako jenom 11 životů. Nicméně on mi dá jenom 9. Samozřejmě Velen's Chosen mě zabíjí, takový to dej 2 damage mě zabíjí, Holinova mě zabíjí, všechno ještě dalšího mě zabíjí. Všechny hejstové mě zabíjí. Tohle zase udělal divně, ne? To mě zabít tím, jen s tím mohl mít 2 útoky do mě. A přežila by mu ta 1-1. Jo, takhle. Ty bláho, tak to bude jedna z nejhorších arén. No tak je, ještě to neznamená, že pořád že nemůžu skončit 7-2, že jo, ale... Teď už to je fakt... A jo, já tomu věřím. Ten můj balík je podle slušný. Murloc Knight. To jsem ještě ani jednou nezahrál, abych si udělal Murloca, co? To je škoda. Takže Priest Paladin, Priest Paladin. Myslím. Tohle to je, ježiš, to je tak dobrý, tohle si nechám. V druhém kole zahraju tohle. V třetím kole uvidím. Pokud tam bude něco, co zabiju dvojkou na útok a zároveň mi to zabije Nerubiana, tak to vyměním pomocí tohle. Pokud ne, tak ho tam nechám Nerubianský vajíčko jen tak a zahraju si Ogre Bruta. Schválně. 3-2, ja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 j. Aha.
Takže v příštím, on bude mít 3-3, takže v příštím kole já udělám tohleto, bouchnu za jedna, udělám tohleto na vajíčko. Já to pořád funguje úplně stejným způsobem. A dobrý. Tak 2-2 asi do 1-2. Potom já mu s tím, jak on se jmenuje Light Justice, mu zabiju 2-2. Aha. A dobře. To udělal pěkně. Já věřím, že tohle je asi nebezpečný teďko hrát. Já udělám tohle. S těma do něj. Tohle to je dobrý hrát až ve chvíli, kdy máte na stole něco, kdy můžete zabít ten jeho one cost, pokud je to fakt dobrý. Přemýšlím, co tam je fakt dobrý. Například takovej ten mágovská 1-3, co roste s kouzlama. Dobrý. Dobrý. No a teďka je otázka. Já to nebudu dělat, ona by to mohla být 2x, která by mi zabila ogra. Takže když nechci dělat to, tak můžu dělat tohle, tohle, takhle. A tohle už vypadá dost dobře. Consecration mi zabije tohle a tohle a tohle. Consecration by bylo dobrý teďka. To není Consecration. Yep. Takže co je za možnosti? Já můžu jemu dát, takže by to bylo 2. A vyměnit takhle. Jočka, to můžu... Tenhle by mi přežil, za tohle to bych to vyměnil a potom ještě pinknu. So. Pořád hraju, tyko hraju extrémně do Consecration. Hele, to já budu hrát míň do Consecration. Neboli tuhle tu 2-3 si tam nechám. Ať mi přežije aspoň něco. Nicméně jsem vyházel celou ruku. A taky jsem zahrál skoro všechny ty nejlevnější karty, co tam mám. Nějakého Kvaldera bych bral. Toho bych rovnou mohl zahrát na 7. A je dobrý. A je dost dobrý, to by byl velký problém. Hopla, mám něco ve strojku, mám. Hleďte se, já nejdřív udělám tohle. Aby kdyby. 1-1, to je hodně dobrý pro ně. Zase jo, chci hrát proti Consecration, to znamená, nebudu si tuhle tu 2-3 snižovat. Jak dlouho hraješ Hearthstone? Když se podíváš pod streamem, je to tam napsaný. V otázkách a odpovědích. Abych to zopakoval, tak začal jsem hrát někdy, jak byla uzavřená beta před spuštěním Hearthstoneu, tak nevím, třeba 1-2 měsíce před otevřením Hearthstoneu veřejnosti jsem hrál. Potom hrál jsem až do Goblin vs. Gnomes, potom jsem přestal hrát a teďko před několika měsícema, jak začaly Tavern Broly, tak jsem začal hrát zase. Ježíš Maria, to mě vůbec nenapadlo. Takže, co s tím, asi takhle, co? Teďko už asi nemůžu zas tak... Hele, Consecration prostě nemá, to už by to zahrál dávno. To je, myslím, dost jednoduchý si takhle říct. Ale hard... A dobrý. A 2-2.
Já si říkám, že ten můj balík má navíc než na to, co předvedl v druhé a třetí hře. Já chci toho Morlock Knighta zahrát. Se všechno půjde pryč. Možná šetrcán si nechám. Možná. Protože šetrcán je OK, když ho zahrajete ve třetím kole. Pokud máte... No. No. Přemýšlím, že jo. Pokud v druhém kole... Co to je zase Priest? Nic hraje jiného než Priest a Paládě. Pokud tam bude jedna jednička, tak možná je lepší zahrát tohle. Potom je z toho zůstane 4 jednička. Než tohle. Schválně vyzkoušíme. Co si líznu, Nerubianek, ježiš, to je super. A vlastně, jo, je to dobrý vlastně, protože jednou můžu zabít a potom je tam pořád Nerubianek zůstane jako 3-2. Tak, doufám, že získal coin. No, já si teďko můžu coinnout tebe. V druhém kole zahraju tohle, v třetím kole zahraju tohle. Kdybych to nekoinul, tak teďko nic, v druhém kole tohle a v třetím kole tohle. Ve čtvrtém kole tohle, v pátém kole furt nic, takže coinu. Jediný, co trošku je problém, že Priest má o 2 Silence karty víc než normální rasy ostatní. Ježíš, to je tak dobrý. To je přesně na tohle, co tam ten síl má. Kam 3-2 prostě. On nemůže pořádně nic zahrát, protože se mi můj Nerubianek probudí na Nerubian. V pohodě. Zahraju tohle, všim do něj. Nerubian se mi probudí. Z tohle toho bude 2-3. Jo, probudí. OK. Takže teďko už to je jenom board kontrolovací karta. Si klidně zahraju toho Kvaldira, ne? Jaká je alternativa? Zahrát jeho a jeho. Což taky není špatný, protože na začátku mýho kola mu to něco sestřelí. To je dobrý dokonce. Do náhodného protivníka. To je dobrý. To asi udělám radši, ten Kvaldir s ním nikam nespěchal. Tím s ním budu schopný se prolíznout k něčemu dalšímu. Třeba k tomu Morlock Knightovi, že bych ho konečně zahrál. Zranitelnost Holinovou velká. Nicméně, on tím nic nezíská pořádně, protože tohle toho neohrožuje. Tohle toho ohrožuje málo, tohle to mi lízne kartu, takže to se mu zas tak nevyplatí a tohle to mi přeže. A on si ty dva životy nevyhýl. Takže Holinova nic moc pro něj, ať se klidně jí pustí. No, to je hodně špatný. To jsem asi vyhrál. Samozřejmě jsem mohl být ještě trošku víc greedy, mohl jsem tam dát něco jako tohle a tohle v příštím kole ho zahrát. Ale tam už by bylo celkem velký. Já teďko můžu zautočit tímhle s tím jako první, jemu se nevyužije to healování 4.
A od příštích kol už nemusím s ním útočit. Případně s ním zautočím do něčeho, co... No, co mu zabiju. Hovinova, přesně. Přesně. Kubek Kvaldir. Plus tenhle. To je hodně dobrý. Od příštího kola budu schopný dát třeba Competitive Spirit, předpokládám, že mi ty věci přežijou. Já mimochodem jsem si nevšiml, kdy měl tu Holinovu. Ze kdy to byla karta? Jedna, dvě, takže to byla třetí, čtvrtá... Třetí nebo čtvrtý kolo si to líznu. Já to tady mám očíslovaný, vy to nevidíte, ale já tady mám, tamto je první, druhý, pátý, šestý a osmý kolo to líznu. Tohle to je šestý kolo a nějakým způsobem to nějakým způsobem to získal. To už nevím, co to bylo zač. Dobrý, 3-2, to je víc tak, jak jsem očekával. Já si myslím, že ten můj balík je dobrý. Abych očekával, že... Řekl bych, že 6 výher bych si ně mohl dát. Samozřejmě, že to záleží celkem dost na mém skillu, na náhodě a tak dále. Ale řekl bych, že to je na... Já, tam je fakt dobrý totiž, jak mám, že má fakt velkou synergii s tím Nerubianekem. No, nechám si Nerubianek. Tyjo, že bych si nechal Murloc Knighta, a tak to je prostě šestimanová karta, to nemá smysl si nechávat. Mně se líbí ten Lens Carrier. Seal of Champions, taky dobrý, to je prostě Seal of Champions na Nerubianek, tak dobrý. A udělám to zase zase Priest? Mindwish není dost ten stejný. Takže první kolo si coinu tohle, druhý kolo zahraju tohle, třetí kolo tohle. To minule fungovalo celkem pěkně. To vyzkoušíme. Za dvě many, jo. Má přímo prýs něco za dvě many? Ani nevím. Jo, takový ty... Pink? Příštím kole to takhle udělám. Dobře. A mi teďko samozřejmě 2-3 zabije 1-1, to je jasný. Jo, takže já teďko Seal of Championu na ně. To je takový kombo tohle? To je prostě, zabij jednu kreaturu, zabij druhou kreaturu a dostaň 4-4. Charakter gain plus 2 attack. Haha, já na něj dám další a zabiju. A teďko už se jemu hodně vyplatí mi ho zabít, protože už je nebezpečný. Neboli, já mu tím zabiju další kreaturu. A dostanu 4-4 za to. Kombo. 4-6 dobrý proti 3-3. Alternativa 4-4, to je horší. 4-4, to je horší. Tohle tomu přišlo dost dobře. Jo, teďko to nějak nefunguje, teďko mi to je všecko říká, že to má z kola nula. Tak buď je to skutečně tak, že zatím hrál všecko to, co si v tu chvíli líznul. 6, jo. Já jsem schopný ho silencenout. No, to je nic moc, jo. Tohle je na nic, tohle je na nic, tohle je na nic, tohle. Je na nic. No nic moc, no já ho musím silencenout. Tohle zabít. Tak tam dát tohle. A... Asi 1-1, protože kdybych tam dal tohle, tak bych se zase vystavoval Holinově zbytečně. A navíc by mi to ničem, v ničem nepomohlo, aby tohle to byla 2-1, ta 2-2. Nehealuje, to jsem očekával.
Ha, taky. Tohle toho musím zabít. Takže takhle. Tyhle dva do něj. Teďko jde o to, jestli chci, asi chci na oba dva. Protože teďko pokud on si ho nějakým způsobem posílí, tak mi nezabije ty, ty trošku důležitější. Ale dává. Tohle nevypadá dobře. Teďko to má prostě 2-6. Já tam mám 6-6. No, pokud má Shadow Over Death, je to blbý. Pokud má další dva Valence Chosen, je to blbý. Pokud má Krakena, je to blbý. Frost Elemental je dobré. To je ideální cíl na rekombobulování. To jsem udělal blbě, protože on je samozřejmě prýsta v healu, asi jo. No jeda, z 5-5 jsem si udělal 6-6. Jinak nemá žádnou vlastnost. Ano, je to arena. Momentálně jsem 3-2 a teďko to nevypadá moc slavně. Teďko to nevypadá moc slavně. Co? Další holinova. Proti dvěma AOEčkům je to fakt špatný. 7-6, s tím taky nic neudělám. Tohle je fakt blbý. Protože mě se ani nevyplatí udělat tohle, protože on přijde jako... On přijde jako 6-6. Kraken do něj půjde. Případně do něj ani Kraken nepůjde a prostě tyhle ty dva půjdou do mě za 16, to je možná nejpravděpodobnější. Ale tak já to udělám, protože tohle to mi nepomůže nějak. Já si bych řekl, že nejsprávnější je jít do mě. Vypadá to, že asi skončím 3-3. Teda to jsem tomuhle balíku věřil víc. X marks the spot. Takže začneme líznutím karty. A si jsem blízko prohře. To není špatný. Ten jeden život hodně už nejde, ne? Kolik je tam? To je 9. 12, 9. Ten by tam neměl mít... Neměl by tam mít nic, co zraňuje za 3 životy do hlavy. Pravda, že Priest tam má takový to kouzlo zraň 5 do hlavy, ale... To není moc pravděpodobný. Healovat 7 jedničku. Jo, a Kraken přijde se střelí mi 2-4. Ten mohl taky vyhrát, ne? Čekej, kolik to je? 7 plus 2 je 9, plus 4 je 13, mohl vyhrát, no. Takže to je taky chyba ze strany. Jo, vlastně on, on toho Krakena nemůže zahrát. On ho nemůže zahrát, protože... Ha, tady má tohodle. Tak to je pecka, tak to je pecka. Dal mi šanci. To je neuvěřitelný. Murloc Knight, Murloc Knight, Murloc Knight. Pojď, potřebuji Murloc Knighta. Murloc Knighta, a co v něm? No.
Jak se to může podělat? Pokud já půjdu do něj, tak on může dát na něj Valence Chosen. Pokud mu dá jenom, pokud mu dá plus 2 nebo plus 3, tak jsem schopný to vyřešit. Pokud mu dá Valence Chosen nebo s dvojnásobní obranou, tak jsem v loji. Já asi ale půjdu do něj prostě. Protože on se podle mě začne bránit. Neboli vypotřebuje svoje kolo krakenem na to, aby... Protože teďka už je celkem pod ohrožením. Podle mě je možný, že on vypotřebuje svoje kolo krakenem na to, aby zabil mýho krakena. Jo, neboli bylo úplně správně zautočit do něj a... Jormungr. Bylo úplně správně zautočit do něj a ne do toho krakena, protože bych tím vyhodil 9 životů. Fundle players, čau všem taky. Aldor Peacekeeper, dobrý ty jo. Aldor Peacekeeper, dobrý ty jo. Ona. Já mám šanci normálně, vidíte to? Měl praktický lethal, kdyby měl o jednu manu víc tu chvíli. Neříkám, že to vyhraju, ale šance tady je. Pokud přijde Kvaldir, co mi zabije 2-2 a vyhýluje si ho, co? Jo, vyhýluje si ho a tohle to se vzroste na 4-3. Budeme vydělat tohle. Tak, Lens Carrier. Takže dám atak Niemandovi. Zabiju ho. Tohle je otázka, počkej. Warhorse Trainer je takový to, co dává mým jedna jedničkám bonus, že jo? Takže má nějakou cenu. Co můžu udělat? Tam můžu dělat tohle. A potom tohle to bude 1/7. Co v pohodě? Jaká je alternativa? Můžu dát tohle. Je nejlepší. Protože tím mi on tohle nezabije. Pořád mám šanci. Teďko by se mi tak strašně hodil ten Murloc Knight. Teďko ty Murloci, kdyby začali škálovat, to by bylo tak hrozně mocný. Holinová, ne Holinová, další třetí Holinová. Ne. Já mám šanci. Co to je za karty tohle? Co to může být? To bude nějaký znič kreaturu za pětavý s útokem? Co to může být? Ježíš, jestli tohle vyhraju? Teda, tak bude střílet po jedné. Dvakrát nebo jenom jedna stří? Jenom jedna stří. Něco ne... to je dobrý. Ježíš, to je tak dobrý, že to šlo do něj. Základ bylo, aby mi to nesestřelo 1/1. Ježíš, já to můžu vyhrát. Vypadá to, že asi... Co to je? Pořád mi tady ukazuje nulu. Já jsem to vyhrál? Tady vidíte, že kdybych zaútočil do toho jeho krakena a měl by o 9 životů víc, tak by hrál úplně jinak a podle mě bych to prohrál. Naděje stále žije. 232 aktualizací Windowsu 7 teďko. Hrozný. X Starcom. Jo, mimochodem, prosím vás, jestli jste sem někdo přišel z Facebooku, tak budu rád, pokud na ten odkaz dáte like, protože ono to funguje na Facebooku tak, že... Čeká, se vezmu tohle a tohle a tohle ne. Na Facebooku to funguje tak, že když mám ve skupině, dejme tomu, nevím kolik tam, 3000 lidí, 4000 lidí, tak nejdřív se ten článek zobrazí nějaký skupině, dejme tomu 300 lidem. A potom za každý like se to zobrazuje dalším a dalším. Neboli budu rád, pokud jste přišli z toho Facebooku, kdybyste tomu dali like, aby to vidělo ještě víc lidí, aby sem na ten stream přišlo ještě víc lidí. Taky budu rád, pokud jste ještě nedali follow na tenhle kanál, budu rád, když ten follow dáte. A sakra, jsem se nevšiml, že to je mák vůbec, jsem blbej. Jsem úplně blbej, ty. Jsem úplně blbej.
Mamma mia. Já se asi rekombobulu po té, co zautočím. Já tam nemám zase tak dobrých cílů na rekombobulování Krakena, Frost Elemental. To je tak všecko. Je šance, že z toho vznikne nějaká... Čeká, co je za manu nejlevnější věc? Nějaká 3-2, možná nějaká 4-3... Jo, ne, čekajte za dvěma, ne? No, nějaká tak 3-2 nejlepší věc. O, tak... Lepší než nic. Špatný jo, ale lepší než nic. Já mu ho nezabiju, já mu ho nezabiju. Já jsem schopný přijat plus 2. No, ale to bude tak, že já zabiju tohle. A potom půjde tohle to takhle za 3. Což nestačí. Co je jiná varianta? Můžu zahrát tohle. Což bude celkem dobrý. To asi zahraju, proti mágovi to je podle mě dobrý. Tomu roste plus 2 na útok, aha. Oni jsou totiž podle mě 3 trogové nebo něco takového. Jeden je jako i malej, ten je tuším dvoumanovej, 2-3 roste. Potom je takovýhle větší, ten roste plus 2. A potom je Traxor, který dělá tyhle ty trogy. Hele, vypadá to, že funguje Nightbot, tak to se mi líbí. Jo, a funguje dokonce úplně správně, protože to je nějaký spam, nebo já to rovnou zabanuju toho člověka. Ban user. Super, jo, Nightbot funguje. Tak, za 4 many jo. Za 4 many nejsem schopný vymyslet nic úplně světoborného. Fireball, Flame Cannon. To je lepší varianta pro mě. Tak a rozbil mě tam toho. Bych asi bait jim neudělal. Já mu ještě pořád nehrozím a ta 2-1 to je hodně cena. Tohle to mi nemůže cílit, což je velmi dobrý proti mágovi. Pořád mě tohle ten štve. Ready. No tak toho mu zmrazím a v příštím kole mu ho zabiju. Snad. Tohle zatím vypadá celkem dost vyrovnaně, jakože mám šanci, ale on na tom je dost dobře. Seal of Champion by to měl vyhrát, podle mě. Pokud bude mít Fireball teďka, tak jsem na tom extrémně špatně, to bych řekl, že jsem asi prohrál. Pohodě. On tímhle s tím musí dojít. Tak jsem na tom já dost dobře. Zase Duman, co tam je. Jormungr zase. Jormungra nezabiju, co? To on je 5-9 a z tohohle by mohla být maximálně 8. V pohodě. Co? 2 tonty to budou? 2 tonty to budou? To je v pohodě furt. On asi zapomněl na to, že je frýznutý. Co? Neboli, já určitě chci udělat to, že dám Seal of Champion na něj a zabiju ho zadarmo. Chci udělat tohleto a vzhledem k tomu, že tohle líže kartu, tak to udělám jako první. OK. OK, už se na tom já mnohem líp. To je paráda.
Musím zabít okamžitě. Co prošel do toho? Teď je jasný. Teď je jasný, že tohle to nic nedělá. On hraje strašně špatně. Tak jak jsem se já schopný... Jsem schopný ho nějak potrestat? Moc ne, já si to musím vyměnit. Protože v příštím kole by mohl střílet za 4, což je příšerný. To nemůžu dopustit. Takže co já udělám? Já asi si dám 1-1. A tohleto a přijde jako 6-6. Další varianta je udělat tohle 5. Tohle a tohle. Asi tam dám tohle. 5-6, tohle by přišlo jako 6-6. No, možná si měl přece udělat tohle. Já tohle. Sice mi ho sestřelí v příštím kole, ale s tím asi není nic dělat. Kdybych udělal tohle, tak ho jenom vyhodím. V příštím kole zahraju Krakena, téměř jistě, takže budu dělat tohle. Tohle, tím si musím do něj, protože ten je všemocný. Tak jsem něco jako Alara Drake. Kaldara Drake. Pokud by mi nesestřelil tu 1-1, bylo by to výborný. A bylo by to taky hrozná chyba z jeho strany. To je všecko, co udělal. Teďko je blbý, že já nejsem schopný ho tím krakenem zabít. Takže já budu chtít do tohohle tímhle a tímhle. Takže budu chtít zahrát tohodle. Takže budu chtít zahrát ještě tohodle, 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 tohodle a tohodle. Mám tam 7 sedmičků, to je velmi dobrý. Takže co, teďko je proti mě dobrý Deathwing. S tím, že ani Deathwing není za taková pecka, protože já do něj střelím 4. A v příštím kole zabil. Tím menstě. Goldmaster úplně špatně, pokud nemá nic na stole. No, ten, to je taky nějaký úplně špatný hráč. Jak je možný, že jsem druhou a třetí hru natrefil na ně na tak mocný lidi a teďko prostě jsou takovýhle dementi. To je neuvěřitelný. Já jsem si říkal, jak při tom 3-2 jsem byl úplně mrtvý. A nečekal jsem, že lidi hrajou takhle blbě. OK. To mi nevadí. Já ho vyměním za můj dva... Za Divine Shield ho vyměním. Možná ani to ne, nezabiju ho náhodou. 7. 12. 13, 14. 15. 16, 17. Tak toho nezabiju teda. Tak, teďko je, řekl bych, že je extrémně nepravděpodobný, že by měl... To dává na pořád, že jo? To je dobrý. Já to dám na něj, protože kdyby náhodou mu přišel Flame Strike, tak Flame Strike 6 nezabije. Stejně tak klidně zahraju tohle, to zase hraje do Flame Strikeu a tohle to nebudu hrát. A tuhle tu 1-1 tu si nechám pro strička příhodu, teďko už to nic nerozhoduje. Teďko Deathwing pro něj dobrý, to je všecko. Je to tak, Tomrs 1 se ptá, jak to je proti komu hraju, je to tak, že hraju proti lidem, kteří mají skóre co nejbližší mně, vzhledem k tomu, že zatím na těch nízkých skórech je těch lidí hodně, tak je to prakticky vždycky tak, že na 4-2, když já mám 4 výhry, 2 prohry, tak budu hrát proti lidem, co mají 4 výhry, 2 prohry. Potom samozřejmě, když má člověk 10 výher, tak už tam zrovna nemusí být volný člověk, který by měl taky právě 10 výher a stejný počet proher, tak je možný, že to jde třeba o jednoho nebo o dva jinak. Výborně. Hlejte se, já si odskočím.
Budu za půl minuty zpátky, možná ani ne. Jsem tady. A? Ještě se napiju a bude. Co vy? Vy jak se díváte, diváci? Jste hráči Hearthstoneu? Hráli jste Hearthstone? Hrajete Hearthstone nějak víc nebo ne? A stejná otázka, jak to máte s Magicama? Jestli jste třeba, jestli znáte i Hearthstone i Magicy, jestli v oboje hrajete, v případě co se vám líbí víc a tak. My jsme totiž tady včera s kamarádama draftovali Magicy. Tak to bylo super. Magicy mě baví úplně hrozně moc. Murloc Knight. Proti komu hraju? Proti... čemu? Mage. Zajímavý, že na těch nižších úrovních byly paladinové a prísti a tady jsou mageové. No. Loot Hoarder je přijatelná věc, protože mi to prolízne. A taky to zaútočí za dva, pokud si nekoinne Hero Power, což dokonce může udělat. Murloc Knight je prostě šestimanová karta, obzvlášť proti mágovi. Ten mák má removal téměř vždycky. No a vyda to je super. První kolo... Silverhand Recruit. Fundle Players hrál v betě Hearthstoneu. Co to znamená, že jsi hrál jenom tehdy nebo hraješ ještě pořád? To mu celkem pěkně vyšlo. Ježišmarja, to je dobrý. Jo, enemies. Sakra, to jsem si zase nevšiml. Protože jsem si tím mohl nabít Nerubian. Tohle to je Prolis, jo, na to kašlu asi. Mohl jsem možná, asi jsem měl udělat toho Nerubiana. To byla asi chyba. Jsem měl dát Nerubiana. A jak to máte s Magicama? Tak, ale já můžu utočit za dva. Tohle není úplně špatný. Já dám tohleto. Do něj půjdu za dva. Takže tohle to bude 2-1. A on potom, jemu nebude stačit střelit plus bouchnout, aby mi ho zabil. Nicméně on bude zmražený, takže já s ním nic neudělám a v dalším kole mi ho sestřelí, že to není tak dobrý. Jaká je další varianta? Další varianta je dát tam Nerubiana plus Slice Justice. Další varianta je dát tam tohle. Plus Slice Justice. Uvidíme, co on udělá. Je nejlepší hra, co teďko může udělat, je 2-3 jít do mě a sestřelit mi 2-1. Protože tím já Snowchugu nebudu schopný zabít. Plánuju teď asi streamovat ne, po této aréně asi ještě jednu. A to byla ta chyba. No, tak já asi oboje dvě vyměním za něj. Nezvidím, uvidím, co líznu. Tohle. A ještě tomuhle tomu snížím obranu, teda útok. Alternativa existuje, a to dát Nerubian Ega plus Protektora. Čímž by si on mohl, čímž mi buď aktivuje Nerubiana. To by bylo dobrý. A nebo... No, to by bylo dobrý.
A nebo na něj vyplácá myšku, což, nebo ovečku, což není dobrý podle. Schválně. Má nějaký paladinský secret. Tadyhle co mám napsaný, vy tam bohužel nevidíte. Je to buď Avenge, nebo Competitive Spirit, nebo Eye for an Eye. Nebo Noble Sacrifice, nebo Redemption, nebo Repentance. Takže teoreticky to může být něco. To by bylo hodně špatný. Tě. To je za dvěma, ne? Já si zabiju jeho a uvidím, co s tím bude. Pokud to bude, ježíš maratonet, jo. Pokud to bude takový to, že se vrátí s jedním životem, byla by to katastrofa. Pokud by to byl Avenge, bylo by to taky dost blbý. Tak já si zahraju tohodle. S tím, že pokud to bude... Jo, asi tak, schválně, uvidíme. Takhle... Eye for an eye, OK. To je mi celkem jedno. Takže co uděláme? Dáme si tam tohle. V minulém kole zahrál Eye for an Eye a tohle. You have as many as your opponent. To není moc dobrá karta. Jaká je pravděpodobnost, že v tomhle kole nic nezahraje? I kdyby nic nezahrál, což je prostě nepravděpodobný. Tak by to bylo tak, že já v příštím kole můžu zahrát něco plus tohle, takže v tu chvíli budu mít 23 karty, takže bych líznul dvě. A to je fakt nepravděpodobný. A to je nejlepší případ, co mám. Ty krávo ovečka. Tohle to bude mít útok 1. Tak mu to... Jo, takhle. Já mu to dokonce tímhle můžu rozsekat. A potom tak, jo, tačka. Jasně, já potom si ho rekombobulu, to jo. A jo, to bylo blbě, má což 3 za 2, ne za to, ne za takhle málo. No to je jedno, s tím se rekombo bylo. Šišmarja, pane bože. Tohle nevypadá dobře. Já tam snad ani žádnýho meka nemám, ne? Demolisher je mek. Shielded minibot je mek. Tam dva meky v celém balíku. Ale tak klikám, pořád mám tolik. Šišmária, šišmária. Třeba zahrát tohle a tohle asi. To je průšvih, ty. On mi, typu, že mi tu 1-5 zabije. Tou 4-5 plus střelou. Ale aspoň se teďko začíná rýsovat celkem slušně Divine Favor. V příštím kole... uvidím celý zónu. Nepohrnul bych Krakenem. Ano. To je špatný. Bylo trošku zbytečný. No,
pořád nic moc. V příštím kole jsem schopný udělat plus jedna, plus jedna. Plus jedna na útok, to znáš, to bude 3-2. Neboli jsem schopný tímhle plus tímhle ho zabít. Tohle je furt OK. Tohle není OK, na to jsem se nezapomněl, že má hero power. Mamma mia. Tohle je dobrý. Můžu líznout jednu kartu, to je fakt na nic. Tohle je tak špatný. Já můžu dát jeho a dát mu bonus. To je blbý, teďko už hodně spoléhám na milosrdenství balíku. Tak Kvaldir dobrý, Pitfighter dobrý, Kraken dobrý, Murloc Knight dobrý. No. Sea of Champion další dobrý. To je tak všecko, co je dobrý. To je v pohodě. Kraken, Kraken, Kraken. Huh? Já mám takhle, to je zajímavý, co? 4 životy jsou mi jedno. Tohle vyměním. Krakenem do něj. Teďko jsem na stole výrazně lepší. Zabij mě. Fireball, ovečka, pyroklasma, nebo jak se to jmenuje. Co dál mě zabíjí? Fakt potřebuju teďko líznout tohle toho hejstáka. Počkat, ten stojí 5, ne? Ne, ten stojí 4. Tak to je ono, potřebuji líznout hejstáka. Nebo Seal, tohle ten, Seal of Championa. Nebo Hammer of Wrath. Ne, jo, to taky můžu. Nebo Murloc Knight a tak dále. Fighter není špatná věc, to je dobrá věc. Dobrý. Jsem na tom dobře. Pořád samozřejmě hrozí riziko podělání. Tak 3-2 asi vymění za Krakena, jedničku střelí do něj. Potom uvidíme, co vymyslí. No. Doufejme, že to nebude nic s Tontem, já do něj zaútočím, on bude mít 7. A potom si já líznu něco dobrýho. OK, tohle. No, to je horší. Já takhle. Jo, to je super, to je super. Počkej, neměl jsem lethal 3 plus 1 je 4 plus 5 jsem neměl lethal. On mi tímhle si musí zabít jeho. A potom já budu v příštím kole schopný tohle toho zabít hero powerem. Se s nemohl střefit do něj. Competitive Spirit, tyjo, to není dobrý. Teďko mi zabije. Ty bláho, to, se to strašně podělalo. No. To teda... To spíš nebylo správně zahrát. Právě. Jo, něco velkýho. To není moc velký. Takže. Ty děláš spell power, co? To seš mi jedno. Takže já ti zabiju tohodle, udělám tohle, udělám tohle, udělám tohle. Teďko jsem na tom zase mírně dobře. Fakt chci, aby neměl removal. Fakt má removal. Jde do mě? Ne, já takhle.
To mi se střídalo mě za B, co to, jak to nebylo správně jako zahra. Jeeeeee, podělává se to. Kde tam došlo k nějakým tomu problému? Jo, a tou 7-6 co zahrál. Hungry Dragon, ukaž, co mi dá, co mu dáš. Mrloka, hm? Jo, to je zajímavý, co, jestli to bude vůbec správně hrát. 2. Tohle to je 6 plus 4 smrté, hm? To byla chyba tohle zahrát. P3, to není špatný. Na to se nestydím. Jako začnu další arénu, ještě jednu si dám. Tři balíčky, co? Dobrý. Tohle to mi skoro zaplatí arena rána, ještě jsem k tomu zaplatil, dostal balík. Tohle to je cena 210, neboli profit 60. No, dalo by se říct, že profit 60. Tak, co bych tam chtěl? Silvana se, prosím. Dvě rera. Seba, že všecko mám. Podíváme se schválně. Hele, něco novýho mám, co jsem neměl. Jo, takhle, tohle to je ale, co jsem dostal za vylevelování paladina. Mám 3200 dustu.